Řekni to samý co já. Otázka číslo 1. Řekni ledajakýho superhrdinu. Já si vybírám Batmana. Jestli jsi i ty vybral Batmana, jsi ven. Otázka číslo 2. Řekni ledajaký fast food. Já si vybírám KFC. Jestli jsi si i ty vybral KFC, jsi ven. Jestli jsi ještě stále ve hře, tak dej like nosem. Otázka číslo 3. Napiš do komentáře ledajaké číslo mezi 1 až 5. Já si vybírám číslo 5. Jestli jsi i ty vybral číslo 5, jsi ven. Otázka číslo 4. Řekni ledajaké jméno, které začíná na písmeno T. Já si vybírám jméno Tadeáš. Jestli jsi si i ty vybral jméno Tadeáš, jsi ven. Tahle otázka bude extrémně těžká. Pokud tě dostanu na další otázce, tak mi musíš dát follow. Kdo je první osoba, která ti vyběhne, když klikneš sdílet a víc? Hádám, že tvůj spolužák.